Nazdar, je tady Apple a je tady dneska se mnou Cracker. Čus. Máš taky mluvit. A... Já hledám ten Longsword. Je tady... Jak se tam nadává? Speciálek za 1000 odběratelů. A... Je to troll hra, ne? Ne, žádná troll hra, to jsme si říkali, že to je trapné, ale... Jdu karmu do jungle a máme double jungly. A Cracker jde a jde Twisted Fade a s náma je ještě Korky, Akali a Lee Sin a proti nám je Wukong, TFko, Lux, Gangplank a Draven. Jako na bojčanku, startuješ na modrý, když... Já vím, že my jsme si to rozdělili s Lee Sinem. Počkej, mám helpno? Já mu helpnu s vrejtama, tebe s modrou. A já chtěl ještě, no dobře. Ser na ty voky, to nedáš. Ne, a já jsem to chtěl udělat rychle, aby jsem šel zabít toho. Já helpnu jemu, prky helpne je tobě. Ne, to? Pojď mi vlky, nebo ne, já se na vlky úplně vybodnu a já mu půjdu tomu Wukongovi. Půjdu na červenou. To je epic. Ty máš jakoby víš co, modrou a jejich červenou, on má, máš naši červenou a jejich modrou. Jak se píše Smiteless? Normálně, Smiteless. Tak to se nepíše. Tak ne, normálně, Smiteless. Mám to, dobře, to napsal jsem to nenormálně. Jak si chtěl. Oni to pochopěj. Já vím, že to pochopěj. Hej, tak mi to, hej. Ten Korky hej, jako a pojď mi to půlnou, dělej, já chci půl. Kde je Korky? Já chci půl. On šel pryč, já nevím, kde je Korky. Šel pro poťák. No mu gratuluju. Že jsi šel pro poťák. Opa. Dělej. Je tomu stun nebo něco? Musí stačit. Nestačí, já jsi smiteless. A nechci, abys mi to vyhrál, jo? To si děláš ty si děláš ze mě vaše prna. Tak to jsme. Tak to jsem neviděl ještě. To jsem nikdy neviděl. Aby mi tohle někdo udělal, tak to jsem ještě neviděl. Mám modrou, budu moc spamovat. Ti gratuluju. Wukong. Je tam, co? Je tady. A já si to nestýnu jen tak zec. Já jsem to posral, já myslím, že byl to ono. Ježiš, já jsem nebyl, nevadí. Jako, budeme mít lepší gang. Hej, double gang, pojď, double gang. Ten ví nechce. On ví nechce. Ježiš, a já jsem to filmu, nevadí. Nevadí, tak mám modrou zdarma. Já jsem ho chtěl zabít. Ale jak si jsem ho nezabil? Protože jsem byl... Jsem myslel, že byl trošku víc fasted a že už si zabil tu červenou, ale jsem zjistil, že... A on tady je. Hej, pojď sem. Nemůžu. Jsem farmy. First boss! Bro! Řekl, že to není OP. Neříkej, že to není OP, bro. Jdeš na gang? Jdu na gang. Jdete na double gang? Jej, vy jste vědí, jak vy oba. Dělej. Pojď. Double gang, jdeme. Ježi, vy jste dementi všichni. Ne, double gang bot, prostě. No, vidíš, že to vyhrajem kam, tohle vyhrajem. To vyhrajem, no. Já si jo. Teda vyhrajem. To TF-ko nemá vůbec AD damage. Oh my god, já nezabil. Takže já jsem mrtvá! Ty seš neumíš vůbec double gangovat, vole. Ale já jsem šel po turetu. Nedaj voj! A tam je teplo. To je opět. Jak nemohl, já ho dávám docela. Počkej, já to... Já jsem si dal taky fobu. Jako... Nejdím problém. Jo, a pak, že karma v jungle je prostě... Jako counter je to jo, Wukonga. A to mě chtěli na tom rankeru i fakovat. já si instant locknu karmu a oni mě vyfakujou prostě. To je klasika, prostě to je tím, že Nordic je prostě opožděný. Oni nevědí, co se hraje. Ten Nordic neví, co se hraje prostě. Vevo 6 a budu counter jungle, to taky toho Wukonga. Hej, a on counter junglí mě, to není fair? To je moje? Vás si chtěl říct. Je. Hej, pojď. No, ten je mrtvej. Já vyhýluju.
Ty seš Epic Sax Guy. Kam? Tam máš. Tam zachránil borec, až je sistě. Hej, bacha, bacha, bacha. Counter... Opa. Counter gang! Si ani na ně negenguje, ale. Já jsem prostě přišel. Problém. Zase... Měl jsi early modrou, a ještě si stěžuje prostě. A ty jsi mi ji dal, já jsem se ti o ní neprosil. To je debil. Ty jsi, to je se nakonec to byla modrá pro mě. Jsi to na babysití. Na tě babysití? Bohužel. Jsi se musel nedára. My mají taky dva junglery. Oni mají double mid. To je rozdíl. Jo. Já jdu counter, pojď ho counter gang, toho džungli. To je nejlepší. Já nemám teď manu, to mi vadí. No, já víš, ten korky to dá na tom soul. Já mám to soul. Či mám Afkera nebo... Jo, aha. My máme asi jenom džungli, takže on je soul. To... Našel jsem ho. Jo. Já nemám manu, takže ho nezabiju. Dělej. Hello. Hello, once again, Anias. Dobré, good job. A pak žádné TF-ko, není OP. To je OP, vole, tohle je OP. Pojď ho, pojď, dive, dive, dive. Počkej, on se taky portí. No, on se odportil to. A dive. Se odportil na top. Já jsem... Hej, on jí trefil, good job. Ah, škoda. On se sem někdo portí, nebo má teleport vlastně to. Jo. A to má, jo. Tak proto... Wait a minute! Proto. Tak proto, proto. Nechte mi nějakou farmu. To budu smajtovat. Já mám farmu kvůli vám. Já mám nejlepší farmu ze všech. Problém, jsi mi dař. Užívej, dokud máš. A jde mi dař. Dobře, jako. Double jungle je... OP. OP. Totálně OP. A kdo řekl, že ne, tak ten neví, hoď sem se špeky. Přesně tak, prostě. Jako jenom někdo na Nordiku může... na Nordiku může... Přesně na Vestu se to hraje úplně běžně. Jako já úplně... nevím, co mají za všude problém. Se to... Hej, pojď mi helpnout, já to nedám. To já nemám tady... manu, pojď mi helpnout. Já maxuju tyho karten. Co nedáš, počkej, to byly ty dva minuty. Já to dám, ale za 4 hodiny, vole. Pro mě. Já jsem jdař. Ne, já to teď potřebuju, už si jednu měl. Dobře, tak vypadni, no, já nemám manu. Vypadni! Vypadni! Mám já nemám smite, a on mi to vyžere. Opa. Tete. Ale ty to nelíduješ, já jsem jdař, ty jsi jungle. Ale já nemám manu a už jsem mi vzal první, jsem podlevlenej. Jejich Wukong je trojka, jo? Chápeš to? Jejich Wukong je trojka. Jsi pětka, nechci podlevlenej. Jejich Wukong je to, když jsi lepší jak jejich jungler, tak... Ale hala, hala, už trolí. Až škoda, Ruxana trolí. Troví nebo netroví? Trolí. Teď je to, aha. Co z toho mám koupit? To TF-ko už má 79 AP prostě. Čím jak přijdu s tím bat špekrem, vole. A ne, teď co mám koupit? Vole, já s ním fakt přijdu. Čím na to? Nemůžu se koukat, spím. Kosti na můj první tam. Ty gratuluju, nemáš boty. To si až srandu, jak ho může ten podfíděnej Wukong zabít? Wukong level. Já už máš 4. Pop. Jako musíme to vyhrát, ne že ne? Tohle vyhrajeme. Ko? A díky komu víš si na to přesně sire. Tak, díky komu, to už neřekne. Gang. Není. Double gang, pojď. Stun. What the f*** on he flash. Já jsem se chtěl taky flashnout, no. A tak jo, ale pak si myslíš, že nemám flash. Haha, ještě lepší. Jste jsem to mačkal, no. Jo, double mid. Why not? Co? Máme double mid. Tak on už to tak. Oni mají taky. Pojď mi to. Na hopa. Na hopa, přesně. Hele, proč to nezabiješ? Flashni to.
Hej, lol. Opa. A ještě toho. Pojďte, pojďte. Já ho divenu. Divenu ho, divenu. On má double. Já se zavěl. Drak, drak, drak. Máme double smite. Jde do prdele. Problém. Taro, no jo, Taro, no jo. Já mu dám to. Ono je fakt stále divuje. Ježiš, já mu to, to. Ne, já mu nesí hrát do boje. Oh my fuck, pušni to. Ty, já jsem adete. Jdi se, že ano, teď. Jdiš tam, už prostě. Fuck my life. Pojď, pojď. Jo, to seš ty. To jo, to je hnedka jiné. To je jiný, že jo, a jako karma, to je hned něco jiného. Mám víc AD, jakých AD carry. Jsem opa. To teda. Já jsem prostě nafíděnej. Já vím, já to. Vítej, vole. 40 damage, se nezdá. Já si trošku zase zajunglím, protože ten Lee Sin mě přefarmil. Já si jdu pro a nemůžu být přece horší než náš jungler. To si nemůže dovolit. Žádný případ. To máš 6 ty taky, takže je to na stejno. A pak že counter jungle, to double jungle není OP. Že ten kork je dobrý, nech to je. Ten kork je sap, on má 5 kill. Tak jako přes mě šli early gang a dostal double, že? Ne, okej. Okay. Shoot down. Shoot down. Jooo. Shoot down fuckers. Já jsem si zase zajít backa. Strašně mi dochází mana, to je jediné, co mi jako vadí. Ale no, už mám na to, takže teď už budu mít i mana regen. Tak dříve modnej další mod. Já si koupím 5 bodky s Homeguardem. A čím na to? Nemáme modro. To ne, vole. Port. Kdo se neport? Aha, jsi sportnul na top, ty jsi teď. Leď! Flash photo, bo. Tak co mám dělat? Počkej, Taro, já teď nemůžu. Hraju to jenom a pak půjdeme. Ale počkej, čum jak mu dám damage přes toho minion. Prostě tady má ten minion štít. A je prostě vyfakovaný. Totálně vyfakovaný. Fuck my life. Jsi taky, ale totálně vyfakovaný. On mě tak vyfakovala, ta Luxana, to není fair. Já to pušnu. Ok. A tam, aha, já myslím, že, no dobře. Pušuj. Já si zkazil score, já mám špatný score. Jdi pryč, už jdu po tobě. Je to normál, když tady umřu. Já jsem dal ten štít tomu minionovi, aby jsem jim dal damage, a pak jsem už do nich nechtěl chtít jít, ale šel jsem, takže. Jako, přefarmil jsem nás všechny. To ti gratuluju, když jsi na midu a my máme double jump. A já jsem ADTFko. No, tak se ti farmí. Za AP se to farmí daleko víc. Tak jako když máš damage za AD, tak se taky pěkně farmí. Ježiš, teď si kupuje do rany, ne? To je tak Firo jsem je neměl, tak vejtu. No, tak aspoň. Aspoň ale já si můžu dát na oboje, jaký golema, to je kruté. Hej, tak to je, you are epic, man, the fuck. Připiš. Hele, prostě nedostává damage a on ale nech mi tu modrou. Ne, ty jsi měl 2 modrý, ani jednu. A ty jsi jungler. No aspoň jednu mám mít. Tu první, kterou jsi si vzal. A ty jsi mi ji dal, já jsem ji nechtěl. Ne, já říkám ale, smiteless ne, a ty jsi to vzal prostě, říkám smiteless a to bere. Smiteless, ale ty bereš, vole. Hele, kouchy, jak jsem to půjčil. Já jako dal jsi mi to smiteless, jo, ale nedal jsi mi to, dal jsi jenom smiteless. No, ty jsi nechtěl jako, že si to nechat, to jsi neřekl. Pojď, ježiš, ten Lee Sin není vůbec tanky. Byl full tanka nebo co? Já ho pojedu, když tak trochu víc tanky to. Fuck your wife. Ne, já přežiju. Do nich! Ne, přežiju se! Ježiši, to. Jako, on ho vyfakuje pryč ultinou. No. On mi to stýne prostě. On vyfakuje pryč ultinou a pak ho netrefí. Já už vím, co udělám, já nekoupím všechny tyhle ty, to. Spirit of the něco vždycky. Všechny koupím, to je nejlepší. To ani nevíš, co to dělá. Ne, to nevím, no, tak to je to. A udělám to. Popojedu jí trošku tanky, protože ten Lee Sin moc to tanky nejede.
A tak ten Lee jsem jenom sobě dal pokud. On to si vzpomal. On to přežil. A? LOL! To není on. Coming! LOL! LOL! Já se randu. Mě zabijí. A tak který mě zabijí, to není fér. Odfakuj se pryč. Fakuj! Říkám fakuj. Hej, debi. Třeba jedna, lol. LOL. To jsem dostal od tolik všem možných stunů. To je draka, máme dva smajty, pojďte to je draka. Už jsem... Nebojte se. Jsem nedal level asi týden už. Teď máš furt sedmičku. No, furt ten výsledný má devít. Ježíš, tak ten výsledný je pro gamer. Ne, protože on tam stanoval, vole, a tam sedmičku. Špeky, špeky, tuky, špeky všude, špeky, tuky, špeky, špeky, tuky všude. Jako jsem na tom daleko výp jak ty. Já ty jsi byl na line, já jsem byl jungler a to je jako většinou line. Je na tom líp než no to jungler. Si píše nej. To je draka, pojďte ho, já jsem teleportnu. Fuck my life. Hej, do nich! No jdeme, jdeme, portíš se už? Má takovej ranč. Ježiš, já nevím kdo se portí, ten na line. A on taky. Ježiš, to je kret. Daněk! Dal jsem ti, nedal jsem ti štít, dal jsem o sobě. Jsi hovád, vole. Zachrání radši sebe, vole. Mohl jsem žít a dát... No, já to přežil. Ti říkám, mohl jsem žít a dát si penta. Ale já bych umřel. No a co mi do tebe? Já bych sněl penta. To co mi do tebe, já... Já se tam odportím a vyjdete back. Ale chápeš, že bych umřel? Je, já ještě nemám boty. A jo, já jsem chtěl koupit ty pětkový nejlepší genky, který už nejsou. Já ještě karmu docela jako to, jako víš co. Já nevím dobře. Dobře, mám víc zápek jak ty, ale nevím dobře. To fakt. Ty jsi 12, já jsem 8. A tak ty máš giant špeka. No co? Nepusíš 400 zápek, kamarád. Ne, tak víš co, počkej, až já dokovám ten build na ní, to bude tak OP, že z toho brečíš. Ty seš OP, až toho brečím, vole. No, přesně to, a bude to ještě víc. Budeš tebe brečer, vole. I když jsem ti nadspal, ty vole, cibuli do ksichtu. Vypadni! Máš svoji jungle. Nemám. A nejsi mi s tím na dvě modrý. To jsi to seš ty? Já měl jednu jedinou. Buď rád, že jsem ti ji nechal. A stěžuje si. Ale já ho zase našel. A teď mu nedávám damage. Když já ji nezabiju. Já ho taky nezabiju, jsem zjistil. A tudy cesta nevede. Musím tudy. Hej, pojď jo, mi. Jo, mám assist, to se neumřela. Pojď mi. Ale jako já bych rád, jo, ale. Ježišmarja. Neboj, je stunlej. No to mi fakt pomohlo, ty. Ten umře. Ne, pod mojí rukou. Tak, ok. Jo, umře. Tak OK, so bad. Tak OK, skilling. Já umřel všichni, se vypatil. Jo, to se, jo, jako. Good job. Ty umře, ne. To jsme vykoumali. Vykoumal. Všechno plánovaný. Všechno plánovaný, jako a kdo říká, že ne, tak ne, neví, neví. Bo. Ať si špeka pohýb. Ať si... To je lejna, lejna. Tady to jako je dobrý, ale ne proti všem. Proti jednomu je to OP. Karma do jungle je dobrá, jsem si dal fobolka. Nemůže být špatný. Let's drag. Ne, a on mi vzal modru, no tak to jo, tak je, jako a já fakt jako nejdu docela už. Žádé. Já mu tady fakuju od toho draka celou dobu. A on se mnou vyfakuje. A to jsme měli dva smajty, jsme ho mohli jít hned jak se prostě spawnul. Ale já to smajtu, já jsem tady smajt. Pojďte! To není on. A já jsem to dva nehledal. Který ho? Já ho hledal, pojď ho, pojď ho, pojď ho, pojď ho. Já teda... Takeujte heal všichni. Oh my god, vypadni. Jdeme pryč, pryč, pryč. Je to normál, tady můžu zůstat tak do akci. Dobře, buď si tady.
Jen tady buď. Fuck my life. Karuš Peka. Karuš Peka tenhle, vole. Nic jsem nestil. Jsem mi do něj, vole. Říkám, you dead to me? A ho netrefil. Já jo. Go to fucking golf. Ne, vysotři. Yep. Už tam budu. Ježiš. No, na mě snajpa. No, snajpa. To ti gratuluju. To jsi měl přežít, ne se nechat snajpnout. Jsem jako barista do stun a jako z toho stunu se mám dostat jak? Vím já. Já dostal stun a ona instant jako snajpa. Ale instant snajpa neexistuje, ale ne, ty jsi to skoro přežil, ale pak ještě nějaký... Já pasivka. Pasivka, jo. Ty jsou špatný, ne? No, jsou hodně špatný, no, prostě. Já bych je všechny vyndal, kdyby neměl 8 stunů. Já už koupím i ten homeguard. Je to homeguard, no. Nebo tank TF-ko může být taky dobrý. Já přemýšlím, jak to pojedu. Píš! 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 Ty vole, nevytahuj se. Jsem raketák! No a co ty tvoje itemy jsou taky raketák, ticho tam, já jsem tady raketák, ne ty. Ještě hraje, má AP, prostě hraje APčko. A nehraje APčko, hraje tanka. Skoro tanka. A já stavím všechny ty jejich nový itemy. Teda nový itemy. Ty jejich aury. Stun za stun. Vidíš jako ovním? Jako good job, kámo. Ne, ono odkopne. A já to jistím. You dead to me! Ty jsi mě nechal umřít! Ty žiješ. Pojď mi naprč. Vyfakovat se s váma, hoši. Jsi snoop! Tam má kvéčko, tohle zap... Dal jsem mu ten. Lol, máme čím moment, já jsem vám pětkový vodky, kámo. Run, Forest. Zachránil jsem tvoje špeky. Tak to je OPK. Můžeš být rád. Jsem rád. A jestli připuští potom do mě místo za tebe. Děkuji ti za moje špeky. Já jsem se chtěl otočit a dát ti štít, ale pak jsem si řekl, že by to bylo zbytečný. Já bych přežil, no, kdyby si dal. Nepřežil bys, no. Si píš, že jo. Chám taky pětkový bodky. To... Ne, jo, já můžu mít... Wuuu! Já nevím, proč to je, takhle vždycky... Když jsem vyhrával, tak vždycky do nás takhle naběhl Darius. A co potom? Nejlepší byl ten Rámus. A čum na to, čum na ten speed. Jak si to koupil ten Darius s teleportem a pak jenom fuck a... Teleportnul se, roztočil se a jel prostě. Refakovat tvůj life, že? To je OP, když se portneš s tímhle, to funguje. Total, prostě. Nech tu farmu. Jsem si měl vzít místo toho flashe to... Co po mně chce? Jsem si měl vzít místo to... Reál. Tam máš, vole. A máš farmu, no jako vyplatilo se. Za ty goldy to určitě stál. Si píže, jo. No, s ním úplně vyfakovala. Jo, no, říkám, fuk, že fakuje nahoře. Hele, let's fuck. On tam počkej, počkej, já si chci taky fuck... Fucknout, fuck tím assist! Fuck my assist. Dobrý. A potřebuji teď goldy, já si odchyť. Co? Si někoho teď odchytil. V rejty, ne, to. Počkej, ty vzal ultu, nebo? Cože? Ty vzal ultu, nebo jak jsi s tím fakoval? Jen tak, ult. Já jsem se odpočil. Proč to neudělal? Ale tak kam bych se poršil. Luxa Maurákl. Jsi pro Infinite. To, prej zabít to Luxu Maurákl, ale kdo od nás kupuje Vardy, tak to už nevíte. Jako má dobrý Orákl, no. Jako hezký Orákl. Všichni jsi s tím modrou. Jako já za to nemůžu. A to mám půlovinu džungle. To mám půlovinu džungle a nekontroluješ. Jsi bez kontroly nad půlovinou džungle. Let's fuck. Tady máš movement speed. No to dává i damage. A ještě nevím, počkej. Jo, dá to double effect, když tomu dáme mantru, tak to nic moc. To Včko je stejně takový dodatkový. Zbytek je OP. Jako, můžeš se mít, pane? Jo, jenom si beru červenou.
Ježišmarja. Já tě tak, tak chtěl vyhrát, ne? Já, what the hell? Ty jsi umřel. Ne, tak. Protože ty jsi idiot. Proč, proč vadíte bez země? Ty krete! Dobře, dobře. Dobře, já jsem... Pohodně. Čekaj, já mám Infinity Switch, už to bude lepší. A chápeš, že ty jsi s námi vyfakoval? To ta... si píš, že jsem s námi vyfakoval. Bo 4 za 1, jen protože jsi s námi vyfakoval. A všichni pošli tu retu. Jedinej trapas pošlou tu retu prostě, a to ten kolky byl proti... A vím, já můžu ti vyfakovat, já mám Homeguard, už tam budu. Hej, jdou tě? Tak pojď, jde mi je! Nejde mi je! Karta se vrátila. Kritik za 700. Jako ta kočka v pozadí je fakt epic. Já žádnou neslyš. Hele! Fucker, ne, to chtěl vyfakovat. Jak to chtěl vyfakovat, ne? Abych to, já mi by stačil asi zde vyhrál Včko, ale já to chtěl vyfakovat. Já to viděl. Včkar to. Jep, mám jednoho. Kdo? No tak ta karta jako nedává to takový damage na, na re, jako jak jedno z toho teď musím být. Snipa! Snipa! A pojďte, já s námi odpartím. Ha, tady kamera, okej. Okay. Jsi se tam odpartil? Hezká, jako vyplatila se určitě. Byl tam nějak kamaráda. Já to nebudu fakovat do kamarádu. Ty ses přisral, ne? Já, paně, mi ses k ním přisral a nikdo si nevšim. Jakože bych byl s nima. No jasně. Koš, já jsem s váma, nevšimejte si mě. Jako seš jungler, měl bys to správně odsouvovat. On je taky jungler. To je pravda. A já jsem lepší smiter. No, ale tak on ten smite zneužívá jenom na všechno ostatní. A už i předtím jsem smiteoval. Byl jsem epic. Já věděl, že tam je. Já ne, ale předno. Má moji modrou. To je moje modrá, ale je v pohodě. A tak ty nenýdu. Ale jako, stun se mu dál. Ty jsi rebil. Ty jste demen. Ty tam prostě stojíš. A co mám dělat? Mám chodit? Mám snad chodit? Ty seš noob. Já myslím, že mi půjdeš aspoň naproti. Proč bych to pro boha dělal? On se partí na má štěstí. Co mi to pomohlo? Ten Gorky se ještě vrát? Datut. To je LOL. LOL. Se prostě matečí a... Nedá no. LOL. Škoda. To je LOL. To je normál, to není LOL. Jako myslíš, že ten LOL přišel jen tak z rankedu? Dobře. Snipa. Snipa. Debil. Ne, to, ale tak... Kdo nám to tady feedí, seš ty. Já feedím, jo. Máš 6, jo. Jo. A... Nemůžeš. Ty máš taky 6, kámo. Akali má 7. Tak mám 7, je úplně... Lee Sin má 7. Já mám 12 asistů. A vyfakuju ti. Cože jsem dost... Fuck my life. A ty, že to najednou prohrávám, že mám všechny draky. Ještě aby ne s tím double smitem. Hele, já vyfakuju to TFko. My nemáme pořádnýho tanka, protože ten Lee Sin to nestaví jako správný jungler. Já stavím všechny itemy, co se v jungli stavějí. Ve všechny, co Riot udělal pro jungli, tak stavím. A smituju miniony. Problém. Okay. Jako hezky opakuješ, to ne, že ne. Musím to nějak dofarmit. Jedině, kdo nám to prostě kazí, seš ty jenom. Tak... Já. A tak, ok, dobrý, tady máš štěstí. Kolikrát jsem vás já zachránil? Automaticky kazíš. Víš, kolikrát jsem vás já zachránil? Ne. Ani jednou, teda, ani jednou. Děkuju. Hele, co udělat s ty jamy? Jo, mohu být OP. Docela jo, a proč se jo. Takže víš co, bude to dávat hromadný špeky. Pojďte. Vážně? Máme double smite. No. Fight. Větší slovy už nemohu rozprávat. Hantěte ho. Ne, hantěte, nemáme Korkyho. Já odsouju Barona. Já?
Ne, teď ne. Ten váš tým nefunguje jako u AD Carry. Solný až pak. On je Wardley, víš co. Vidíš? Hezký Sol, hezký Sol. Dobře, dobře. Jestli umřete už, začne to, že tady nemáte asi. Určitě, určitě, neboj. Já se na to pamatuju. Ifakuju s váma už, ifakuju. Jo, kam se to, aha. Umřil, ale. Co, jsi by si chtěl, co? To vidíš, posraz, dnes to pos. Já nevím, mám stavit to na AD. Ježiš, moď, já kdyby to byl normál. Teda ranket. Já stavím tak spít. It was worth it, dude. You don't say. OK. Mám i attack speed. Pojď sem, já ti dohodím. Nikdy. On je nejchlejší, on má boots of mobile, to je impossible. A co máš ty? Ježíš, to je drapák, on má attack speedový bodky, já myslím, že máš taky. Mě by boots of špeky byly na nic. Nemají teď barona. What the fuck? Vy si děláte prdá. Hezky tě vyfakovali, hezky. Víš co, jsem dostat nebo. Já jsem přišel. To TF-ko, ta Vuxka to trefila dokonce. Jak to mohli vyhrát, když to byla vyhraná hra? Já bukom měl třetí levu. Já bukom měl trojka. Já ho dal po bot, jo. On si myslí, že když má na sobě to... Když má na sobě, vole, aury, a nedá klona, tak si myslíš, že s náma vyfakuje nebo co? Ale nevyfakuje. Tak co to vůbec nebude fakovat? Tak co to nefunguje? To je OP. Oni ho mají, jestli si nevšim. Ještě, ten je dobrý. Tenhle, to je vecka. On vidí, že tam, jako není to vidět ty nový buffy, jo, ale... Ale... Jako buffy na mě v pěti, jo. A vyfakovat docela. To teda. A to je dobrý. Já bych to hrál i na ranke. Nebo určitě Karmu teď budu hrát, jo. Ty na live streamu všichni psali, ať hraju Karmu. Jasný, hraj to. Ale tady někde. Do jungle. Počkej, já chtěl vyfakovat. A tak ne, asi do jungle, ne. A vyfakuju. Fakuju. Ježiš, že mi nenecháte ani jeden kill šmejdí. Jste fakt fakeři. Support, ježiš, on má attack speed. Ty ve, to je debil. A co mám stavit, protože potřebuji i attack speed. Třeba damage byste, jako. Jo, má... tak damage postavím pak, že? No, to je fakt, nemám to. Jako, pušuje se s ním hezky. Ty říkám, že to ještě vyhraje. Já si myslím. On se mnou fakuje a gang. Kdyby jsi fakoval s náma a nefakoval si solíčko, tak to vyhrajem. Se mi dá prostě kryt a pak další kryt. No, že hraje kryt. To udělám. Zabiješ, jo? Já nevím. V hádankách nejsem dobrý. Jsi švitr fakr, bo. Takže ty a my to už si pro tebe jdu. Tam máš heal, ale tenhle je mrtvé jak nikdo. No zabíhal! No pentakel, vole, get no. Měte tu turetu. No, getujem. Počkej, fakujem borcí, fakujem. Dovaď tady, rychlejš. Snipa. Snipa. Fuck. Já jste mrtvý. Kvůj snipa, vole. Proč jdeš tam tady? Ha? Já se chce flashnout. Já vás za... Ježiši. On to traví. Já si myslel, že jsem chtěl hrát. Už jsem přesně prostě nechá to kvěčko a dostane kryt. Jo, přesně by dostal jenom kryt a už bych jenom fakoval. Už fakuju naproti. Počkej, já potřebuji nějaký attack damage. Čím jak jsem speedl. A nevím, já chtěl Vincent, jo. Kde, jako se hodí. Teď, ani ne. Teď koukám na to, že postavíme. Kde máš, jak to jestli na kratový KP? Vím já. To je to, ještě pasivka. Možná byla. Nemáš pasivku. Moje pasivka dělá, že čím méně mám HP, tím víc mám AP. To je ne. Jako u Olafa s attack speedem. Na to, že je to celá OP. Je to OP, já nevím proč to nehraje. Jo, jdu si pro tu modrou, neboj. Moje modrá. What? Ta, ona tady fakuje. Vyfakujte s ním. Si dám prostě pomeraň. A co? Tak si vyfakuj. Kryty dostává, no. Oho. Fuck my life. Víc zaši, víc vás mohlo být. Příště jako... Ježíš! Já nevím kam se bude... Vyfakuju s tebou, homofogo.
To je nemožný, ten štít nic nedělá. Dobrý, partí se k tobě. Jsi smyslel, že tě chce zabít. No. Když můžeš zabít mě? Smysl. Já můžu vyfakovat něco strašně. Ty já mat vyfakuju. Ty to defakuju taky. Ne, to je epic fuck, protože ale já mám na tebe aloe ne, damage. Na tebe ne, na tebe bych to nefakoval. Ne, ale já mám aloe damage, ze štítu i z kvéčka mám aloečko. Ale i tak bych mi dal stůl na se. Tak to vyfakuju. Jo, jo, jeden pro všechny bych řekl. Korky, hej. To je troll. Znám to prohrál. To je troll, to prostě. To prohrál, ti říkám. Ty spakoval to společně s náma, tak je vyfakujem, ale ty fakuješ solo. No a to nemám fakovat celo nebo jako co? Ne, máš fakovat s náma. To nikdo neřek. Já vyfakuju to. Je to v pravidle. Já jsem je napsal. No tak to budou pravidle na 8 věcí. Já nevím, kolik věcí existuju. Existuje, protože já 8 věcí. Existuju. Já 8 věcí. Já 8 věcí neznám, já znám jenom. Jo, jo, ta je. Jo? Dobrý. Už se partím. Jsem partím. Čekal jsem jungler, tak bych si tu jungle mohl taky někdy vzít. Takový damage, co nejde, jak musí smajtovat prostě i gore. Já nemusím. A jak si? Jo, jo, jas. Yes. Je pojedu na hybrida. To jsi neslyšel. Špek a hybrid, vole. A špek, vole. Já dávám damage, a když dostanu 8 stunů, tak to ti nadávám. Kdo? Peka. Ne, hele, já jsem to vykoumal. Já už si jdu pro tu modrou konečně. Dostane všechny modrý a vyfakuje se mnou. Jednu jsem ti nedal, jednu jedinou. Protože ty no jsi právě, jsi a ostatní kradli ostatní. Ale chápeš, že ty jsi vyfakoval první modrou. A já jsem nemohl vyfakovat s pak s Wukongem, když byl. A vyfakoval jsi s ním. Já vyfakoval, protože byl blbek. To vidíš, tak proč brečíš? Dobře no. Jako v pohodě, nemám problém, když to v každém křoví, že ale právě, tak na mě buffy v PS5, a co mám dělat? Tady tak musím, fucker, musím vykoumat nějaký build do hry. Ten Korky je dobrý fucker. Se stají na support. Poro jeď! Yep. Jo, ten diamant je dobrá volba. Víč, já to na tom dělám, že jo. Já taky. A už ho budu mít teď. Já za chvilku, ještě 400, ještě vyhráváme. Co? Jaký surrender, když vyhráváme? Jsme jedinej dva, který dali na... Jako občas se to vyplatí jít dů. No pravda. To chce něco víc fuckerskýho. Když jsem vyfakoval Tiamat, tady vyfakuju nějaký ten attack feed a pak vyfakuju... Ty, kdyby to ten Apple prostě nenafeedil, jak je to hraná. Já to nenafeedil, vy jste mi nenechali žádný killy. A ten Korky byl strašně overfeedlej a je doteď. Ty kdybys nefakoval solo a fakoval s tým. Já nefakuju solo. Fakoval s celou hru, já si fakoval. Já fakuju celou dobu s vám. No a co tam uděláš? No Skarbo. A co udělám? To by taky by mě to zajímalo, co udělám. Dělej to, ale rychlej. Jak tam můžu udělat rychlej, když jsou všude? Lepa. To je impoš fable. Dělej a skoro se s nima vyfakoval. Vezant. Dobře. Pojď. On mi dá stun. Ne, ty. No, dužo. Let's cheat. A let's win. Čekej, trochu spell vampu. Mám ti pak, ty máš spell vamp? To je ice steel. Už mám na Tiamat. Co? Já do Tiamatu budu. Ne, Becka, ne. Puš! Ježíš, takový trolové tady. No tak. Ten no, inhibitor je, no. Co? To je vyhraný. To je totál vyhraný. Nevěděj. Pojďte, to otankuju. Okej. Okay. A ten gangspunk, oni mají tankami, ne? To... Mám assist? Ano. Mám já. Ježíš, kdyby šel ke mně, co? Tak čau, hoši. Fuck je. Musím vyfakovat jednu tu retos. Špek. Fuck my life. To jsem nečekal, že bude snipa.
Jo. Já musím pojen. Já jsem. Jo. Vyportil se super zbyteč. Já tak ne. Jsme 4 mrtví, teď to vyhrál. Jo, no a Kelka to udeří. Pre oni museli vyfakovat ještě tyhle miniony. Až vyfakujou tyhle, tak přijde. No lajš ty, že jsem na to nepřišel, já jsem celou dobu bez lepší. Ne, Tiamit. Tiamit nedává lajš ty. Ten vylepšený jo. Já vždyť na to makám, že jo. Teď to nestíhaj, jo, to nestíhaj. Nedá, ty říkám, že ty miniony vyfakujou prostě. Jo, vyfakujou, ono jim to trvá, to vidíš. A počkej, ta se mě vyfakuje. Vyfakuj s ním! No tak to ne. Ježiš, a proč to... A je ona. LOL! Opa! Jsi vzpomněla docela poslední. A pěkně fakt. Vyfakuj! Výsina! Fakuj! Fakuj! Jsi fakera, jde Draven. Tak ten Draven je... A je naspírovaná karma, která nic neudělá. To je dobrý. Je to! Ježíš, moc to není miniona. A bojí se mě. Jep, a páne. Jsme vyhráli. Nevím, mu nefůl bych. Já už mám tam vytuněnej. Ne, nemůžem, že? Jo, já už mám taky na něj. Jste all planet. Já můžu backdoor. Já mám teleport, já se sem odportím. A potřebuji špeka, docela špeka. Hej, jak to, že nemám to? Proč se nedostal zrychlovat, to by mě zajímalo. To se stává někdy, no, když už zrychluješ moc, tak ona to nedá použít. Tak to je pěkně na lejdu. Odev to, tygy! A co s ním vyfakuju, on se mnou vyfakuje, kde byl? Já vyfakuju, no slavný ho tam má. Ježiš. Vidíš, jak se mnou fakuje? Jsem se flashnu. Tak ten flash je dobrý. Ko, vyfakováš. Počkej, já si vyfakuju. Ta s ním vyfakuje, ona se flashne. No, nedožene. Ona se flashne, říkám. Hej, lol, on to vyfakoval, ten Korky. Ten Korky dá backdoor. Tak mu musí dát aspoň tu turetu. Ne, ta tureta! A ona se dolejvluje. Rychle, ten backdoor. Jo, už fakuju rychle. Fak. Jako já spíry nejvo. Ježiš, já fakuju def, ale... A zniště tu turetu. Já se tam odportím, ale... Tak musím porti! Musím nalákat pryč. Porti! No, tak ne. No, když je tam láká, cíš. No, tak ale backuj. No, on dá basic. On to nestá. No, nemá damage. A se... Mě vadí, že se ta tureta healuje, jinak by to bylo v pohodě. Fakuj pryč! Oh my god, to je fucking... Smysela ti ta modrá. Prostě jako jen tak? Prostě si řekla, nemám tě ráda, odešla? Ježi, on to píše na chatu! Co? Oh chat. Oh nice. Jo. Dobrý, dole. Fuck. My life. A ona fakuje Akali. Fakuje Akali. Pojď. Pojď defit. Fakuj def. Já dám backdoor. Ale chápeš, že to můžu odfakovat s svým backdoorem. Fakuj se tam port a fuck. A je tam to. Fucking gangsplank. To je jedno, fakuj se tam. A on je dá na 8 je... Aha, on jde prdele. No. Ježiš ne, dělej fakuj. Neráž damage. Wow! Fuck! Oh my god! Ještě jedno! To je doma, ti říkám. Ten musí, ještě jednou to uděláš a vyfakuju. Přesně, úplně vyfakuju. Musíš počkat, než mi toto, než... My tam nebyl ten gangspank, bylo někde třeba na Baronovi, jak to vyfakují? No, oni teď fakují Barona, mám pocit. Fakujte Vardy, my nemáme Vardy celou hru. Nikdo to nevarduje, prosím tě. Fakujte Beka, fakujte Beka! Já to nevyfakuju sám. To je fucker. Jako, jak jsem udělal všechno, co jsem udělal. Dělejte, máme jednu turetu, oni mají... Ne, žádnou. Draven...
Jako za 20 vteřin jsem tam naspíděnej a běžím, jo. Vteřin mám ultu, tak pardon, si bejdat. Pardon, omílem mi to spadlo na lištu a už budu muset jít tam. Musíme to rychle dofakovat, nečekal, že to bude fakovat tak strašně dlouho. To nikdo. A to je opane všechno. Chci to vidět. A fakuje. A vin, let vin. Já se jdu tam rank. Dělejte. Máš teleport? Jo. Hej, on nás fakuje. Fakujme je rychlej, fakujme je. Fakuj na ně. A porti se. Nic nefakuje. A oni nás taky fakujou. Sakra. Dělejte, fakujte. Oni nás fakujou. Oni nás taky fakujou, porti to. Dělejte, fakujte. To vyfakujem. Dělejte. Fakujem. Ne. Oh my fuck. Tak to bylo epic. Ježíš, já jsem tam fakoval. Dámy a pánové, děkuji za to, že jste se koukali, jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli chcete další videa, dejte odběr, dejte like na náš Facebook, jestli se nemáte na co koukat, tak se koukněte na záznamy na Twitchi, z live streamu, nebo se koukněte na live stream a naschánou. Ty taky. Čauky, mňauky. Happy.